Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Yamaha DT80. Vy jste si psali o video, já samozřejmě to video jsem měl připravený, nebo připravený, prostě na něm pracuju, protože ta motorka, já jsem jí koupil, to jsem vám ukazoval, jak jsem jí koupil, i celý takový neveřejný story, jak jsem tu motorku kupoval, protože to bylo úplně skvělý, tak takovýhle necenzurovaný video, máte ho na Hero Hero. A já jsem tu motorku samozřejmě, když to člověk takhle přiveze, koupí, tak takový ten základní servis, to ten základ, aby se na tom člověk nezabil, zkontrolovat kola, jestli nemají vůle, vidlice, jestli nemá vůli, jo, ložiska, jestli je to všechno v pohodě, řetěz, řetězovka. Řetěz, ten je, já si dám přísvit, ten je KO, on je doslova zhoblovaný, ale je vytahaný, jo, na tom řetězu je to vidět. Takže jsem koupil řetěz novej, to je obyčejný řetěz s označením 428. Ten řetěz je stejný, nebo takhle stejný. To je takový průměrný, nejběžnější řetěz prostě, který má třeba 48 sedmička číza, 47 sedmička, mají to prostě kejvačky. Takže dostane holka novej řetěz, ale pak co jsem zjistil, když jsem kontroloval dráty v kolech, tak některé dráty, vidíte to, jsou volný. Ale oni jsou volný takovým brutálním způsobem, že oni nejdou prostě napnout. Ty dráty nejdou napnout. Já jsem to zkoušel klasickým centrovacím klíčem, ani prd. Prostříkával jsem to, protože je to zarezný. Jo, tak, vidíte to? Jo, to je prostě konec. Jo, to je fakt konec. Prostříkával jsem to různýma přípravkama, nic. Jo, nic teda nepomohlo. A tady, když se zadíváte na ten niplík, tak já jsem ten drát doslova ukroutil potom. Fakt, to je tak zarezlý, to je tak zatuhlý, rzí, prostě, že s tím nejde hnout. Takže se pořídili se nový dráty. Jsem koupil, že je vyměním. Jo, naštěstí teda jsem sehnal stejnou velikost, protože jsem se bál, aby ta Yamaha neměla nějaký prostě atyp jako takovej. Ono naštěstí na stránkách šroubárny Marek, který se zabývají tím, že prostě jsou to výrobci drátů dokol, tak tam mají vlastně tabulku a ta tabulka, tam jsou rozkreslený, rozepsaný dráty, jak se počítá ta dílka, jo, a všechno, což se mi hrozně líbilo, takže podle toho jsem si ty dráty našel, objednal. No a já si říkám, jo, mohl jsem vyměnit všechny, já budu měnit, myslím, 4. Mohl jsem vyměnit, už jsem si říkal, tak koupím celou sadu drátů, znova se vyplete kolo. Fajn, jenomže to už bych mohl nalakovat střed, že jo, celý, jo. Když už by bylo zrenovovaný kolo, samozřejmě nový ložiska dát, a moji jsou teda tady dobrý, jo, to už někdo jim měnil, to je vidět. Když už by byl nový výplet, nově nalakovaný střed, mohla by se nalankovat vidlice. To už prostě by byla taková fakt taková ta renovace, protože byl by zadek hotový, mohlo by se pokračovat dopředu. Hele, ne, tyhle ty nový dráty, oni tam prostě budou svítit, no, tak jako, co se dá dělat, ale já se znám, to prostě kdyby s tím začal, aby se bál, že bych se letos na té motorce nesvez. Já vím, že ono to může vypadat blbě. Že nebo ono to vypadá blbě bude, jo? Že tam bude část drátů prostě nových. Ale já nevím, no. Bude tam svítit, no, ten nový drát. Jo, já to kolo potom naše vyměním. Tak já to kolo potom roztočím, jo, přes řídel, ve svěráku. Vyzkouším, jestli někde nehází, když tak by se to docentrovalo, ale jak ty dráty, hele, jak jsou rezatý. To je prostě, s tím prostě nejde hnout, no, bohužel, to mě jako mi hodně mrzí, no. Oni ty nový dráty tam svítěj, co, já ty když to vidím, ono to vypadá fakt blbě, a mě to někomu bude štvát, jo, že prostě, sakra, možná jsem udělal blbost, no, že už se to mohlo celý prostě asi znova vyplíct, no. A to už by se mohl nalakovat i ten střed, protože on je prostě někde odřený. Uvidím, můžu to udělat třeba přes zimu, jo, těch pár drátů,
ten jeden drát vyšel, s tím niplem mám pocit na 11, na 12 korun, abych nekecal. Jo, takže to takhle dopletu a někdo z vás jste se mě ptal, když prostě koupím nějakou motorku, tak na co vlastně, jakoby, co na ní první zkontroluju? To je prostě tohle. Jo, když to má drátěný kola, tak jestli jsou v pohodě dráty, ložiska, jestli kola nemají vůle, řetězovku, řetěz rozetá, v jakém je to stavu, když je to na ježdění, jo, ne když je to nějaký prostě veterán, takhle, když je to něco, na čem chci jezdit, to je takovej ten základ u dvou taktů, jo, u čtyř taktů je určitě dobrý, samozřejmě volej, to i u dvou taktů v převodovce volej, podívat se, zjistit, jak jsou na tom rozvody, jo, jak třeba napínák rozvodového řetězu, jestli už není moc vyšponovaný třeba do maxima, to je známka, že rozvodový řetěz je vytahaný, fakt na tom nešetřete, to je jako ty rozvody udělat. Takže takovýhle základní zkouknutí, takový základní servis. A já mám tu motorku, a já ji potom obuju, mám připravenou endurovou gumu, protože tu crossovou gumu, tu jsem dělal na to MTXo. A na tomhle tom chci občas jakoby civilně jezdit, jo. Takže proto tam přehodím a dám tam tu endurovou gumu, ono to jakoby pak hrozně vibruje, jo, když jedete po silnici, to se mi nelíbí. No, já vám ji nastartuju, ona má skvělý zvuk. Tahle ta motorka, ona má tak nádherný zvuk, je to takový... Hele, já vám dám pak kameru k výfuku a potom to musíte slyšet, fakt to musíte slyšet. No, přátelé, dráty vyměněný, vypadá to, prostě ty nový dráty tam svítěj. Ale udělám to asi na podzim celý i s tím středem a může se rovnou přelakovat i zadní kivka, protože to fakt říkám, no. Teď mě to mrzí, ale to bych zase měsíc se nesvést a to prostě nechci. Takže vyměníme řetěz, nazujeme kolo, dáme kolo a já vám natočím ten zvuk, to je prostě pecka. Jinak duše tam bude nová, Heidenau, snad bude dobrá, protože ta stará, jemejte s tí, se prostě vytrhnul ventilek. To je hustý, co? Jo, takže snad tohle ta duše Heidenau, snad to bude dobrý. Se nám to zdařilo? Já si pamatuju, když jsem byl malej, tak jsem přezouval prostě pionýry, ne? Furt mi kde lítal po poli, teček to píchnul, to je jasný. A že jsem několikrát štípnul duši, fakt to. A jenom jsem si koupil vždycky jenom jednu, tak mě jako kluka, jako dítě, mě to hrozně štvalo. Vy se nebudete představit, jak mě tohleto štvalo. Jinak ten ráfek, já jsem ho ručně jsem ho jenom převaštil. A vypadá dobře, on fakt prokouk, já tohle to budu muset udělat i na tom rávku na předním kole. Protože ten chrom hrozně prokoukne, no. Jo, tak ty dráty, no. Já na to furt koukám, přátelé, já furt koukám na ty dráty, pořád. A říkám si, ty brďo, jako mohl jsem udělat ten výplet, ne? Už teda celý, ale znáte takový ten pocit, kdy prostě na to koukáte a ono vám to nedá. A říkáte si, ježiš, to už jsem mohl, jako, teď je to škoda. A nedá mi to spát, fakt jako. Přátelé, on ten řetěz, on tenhle ten je fakt jako extrémně po smrti, jo. Ty by já můžu najít spojku. A kde? To je konec, no. To je konec, to už... Ale já nevím, jestli na té kameře je vidět, jo. Ale už i ty články mají vůli velkou. Obroušený jsou ty vršky. Takže to je jedno velký špatný. Nevadí, já se ho skovám. Přece nevím, proč ho budu teda skovávat. Ale jako skovám si ho. Sice k čemu by byl, co?
Nic. A pověz mu tadyhle v ostatním řetězům. Tak. A už tam visej dva. Jo, pozor, tak tenhle ten řetěz, on se prodává bez spojky. Tak ještě, že mám novou spojku, na řetěz teda. Japan, hele, je tam vyražený logo. Já doufám, že to, není nějaká Čína, no. Ale hele, jo, ta stranová vůle vůči tomu starému, to je fakt úplně někde jinde, jo. To je prostě super. Já ten řetěz si vždycky jakoby, nebo koupím vždycky. Já jsem si ho koupil větší, protože, nebo delší, protože ten kratší, co tam měli, tak on by mi nevyšel, když jsem to spočítal. A není problém si ho zkrátit, jo. A finančně to vyšlo, on byl dražší asi o 40 korun. Takže vždycky je asi lepší, nebo samozřejmě, že je lepší ten řetěz si koupit. A si koupit delší, než aby potom chyběl, že jo. Ale destičky tyhle. Pak nejsou hezký. To jako je super. Já tady možná jenom máznu tu dosedací plochu toho klíče brzd. Protože to chodí hodně na sucho. A to je vlastně místo, kde dochází k otěru. No. Já mám podepřenou páku brzdovou, takže pánku brzdy tam teď nedáme. Nevadí, dáme ho tam potom. No, já si myslím, že ta endurová guma jí bude slušet prostě víc. Přátelé, co? Ale to je Yamaha. Ono vypadá jak dospělá motorka, jo. A mi se hrozně líbí. Fakt já jsem těm lehkým endurkům opravdu hrozně přišel na chuť. Nic, jdeme to nastartovat. Než teda zkrátím ten řetěz, tak já chci, abyste slyšeli ten zvuk, protože ten zvuk je podle mě úplně skvělej. Necháme to ohřát. Ano, pak trošičku na ní vemem. Já jsem nepřepnul benzín na rezervu, a tam málo benzínu. Takže máme rezervičku, zkusíme znova.
Co, přátelé, za mě super zvuk. Je to tam slyšet, jo, že to je malý obsah, je to takový uprdlaný, ale tak zajímavě uprdlaný. Mně se ta motorka líbí. Asi nahodím kameru na přilbu, když mám kameru starou, no, ten obraz asi nebude úplně topka. To je starý Nice Boy Vega. Ale jo, udělám asi nějakou jízdu, něco prostě natočíme z jízdy, jo? Tak jo, já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky, uvidíme se příště, díky a ahoj.